Ahojte všichni, zdravím vás u tohohle videa a tentokrát teda jsem se rozhodla vám natočit spotřebované produkty. Víte, že vám sem dávám vyloženě jenom ty, ke kterým buď ty zajímavý, ke kterým něco říct a je tady nějaký důvod je zmiňovat, necpu sem žádný prostě takový ty random věci, který si každý vybere stejně sám a podobně. No a když jsem teda vytáhla ten svůj košík, jako kde to házím průběžně, abych vám natočila pak vždycky souhrnné video, tak jsem si všimla, že tam mám jako poněkud velkou zásobu jako vyřazených i, neříkám, že to je všechno teďka čerstvě spotřebovaný, ale řasenek. Takže jsem si říkala, že to rozdělím a projedem si jenom ty řasenky. Tady na to video zvlášť a příště, až budu zase točit video, ať mě taky furt nevidíte jako ve stejné úpravě, tak vám dotočím jakoby ten zbytek, co jsem mi tam nazbíral, těch jako jiných různých věcí. Tak jako první tady mám v klíně nahoře tady tuhle řasenku. Je to vlastně Total Temptation, já si pamatuju, že to byla taková hodně zahušťující řasenka, krásně vonila vždycky, je to od Maybellinu. A tady to byla voděodolná verze, která se mi hodila minulý, ježiš, to fakt jako fakt hezky letně voní. Příjemná vůně na řasenku. A má to takový ten kartáček, takový ten hustej, co dělá hustý řas, je víc olepený. A mělo to být voděodolný, já si na bazény jakoby už tak a priori jako nikdy řasy nedělám, nemaluju to, jenom kdybych to pro vás nějak zkoušela. A to z toho důvodu, že mně to přijde prostě zbytečně, to fakt dráždí pak ty oči, je to různě třeba odrolený nebo slepený minimálně z té vody a tak jako nevidím v tom význam. Já si myslím, že význam voděodolné řasenky pro mě je spíš v tom, kdyby nějak mrholilo a chtěla bych být upravená nebo prostě nějaký to ovzduší takový, že je to potřeba, že nevíte třeba kdy sprchne a i kdybych měla pláštěnku a šiltovku, tak že jo, prostě hodí se radši ta voděodolná, nebo když se něco obtiskává, tak aby měla jistotu, když se třeba jsou fakt velký horka a takhle, ale ne, že bych s tím jako chodila do bazénu, to ne. Takže za mě to byla fakt taková jako zahušťující řasenka, která nic moc jako extrémně jako nepročesala ty řasy, ale zase byly jako hustější. Byla příjemná na to, že to je voděodolná verze, tak musím říct, že mi sedla hodně na voděodolnou řasenku, protože ty většinou jakoby nebývají moc dobrý, nevím proč, to je tou asi technologií, aby to dobře drželo. A každopádně šla i jako celkem slušně, co si pamatuju, odlíčit, takže tento rok bych se nebála a šáhla bych po ní klidně znova. Další tady máme Essence řasenku, ta byla jo, s těma vlákínkama. A tu já jsem vždycky použila v kombinaci jakoby s jinýma řasenkama, který jsem měla zrovna oblíbený. A použila jsem ji jako, dá se říct, jako podklad pod řasenku. Takhle já používám nejradši ty Essence řasenky, protože většinou mají funkci buď ty tubičkový, že udělá tuby a pak se to líp odličuje. Tady ta byla s těma vlákínkama, že to jako víc prodlouží. Takže já jsem jako na tuhle funkci byla výborná, že pod nějakou zahušťující řasenku já jsem si tohle udělala jako základ, jako takový podklad a dělalo to krásný protažený rovný řasy a na to potom šlo krásně malovat nějakou zahušťující řasenkou. Pro mě v tomhle úplně výborná řasenka. Neříkám, že to je něco, co mě jako uchvátilo tak, že bych tady o to musela hodinu básnit, ale úplně v pohodě, pokud máte rádi tady tu sortu řasenek s těma vlákinkama a máte rádi ty pěkně pročesaný, ty jakoby lehce prodloužený řasy, tak tahle byla fajn. Pak tady tahám Falsies od Maybelline, The Falsies. Jo, byla to fajn, maybellinácká jako řasenka, taky víc jako zahušťující styl řasenky, ale zase nebylo to nic jako úplně extrémního, ani jako, že by to dlouho vydrželo jako dobře malovat, nebo jak to říct, ani že by to bylo uchvacující ten dojem, prostě zahušťující, bych řekla, řasenka. Maybelline má určitě podle mě teda lepší a je to spíš takový jejich průměr, bych řekla. Ale jo, obal hezký, všechno, nevím, prostě nebylo to úplně nějaký top. Pak tady mám svoji oblíbenkyni a tu mám opravdu jako upřímně ráda, ta dělá krásný řasy vždycky, ať mám jakýkoliv, i když je mám narovnaný už dolů, tak mě udělá hezký. Lash Sensational, zase drogerka, zase Maybelline. To asi, ty maybellinácky asi je potřeba zmínit, že prakticky možná všechny mi postupně přišly třeba v PR balíčkách, tak abyste to věděli. Ale jinak jsem si tady tu vždycky i předtím kupovala a měla jsem jich už třeba, já nevím, co je začaly vyrábět, třeba 7 kousků už jsem doma měla. Takže tahle je za mě výborná pro Češe, zároveň zahustí, zároveň udělá hezky ty špičky těch řas, což já mám ráda. A i jako lehce prodloužit, jsou takový jako dramatičtější, takže za mě skvělá drogerková verze řasenky. Teď bych tady přišla k jednomu dárku od kamarádek, tu jsem zkoušela někdy minulou zimu
na video a bohužel, jak jsem čekala nějaký wow efekt, já od Pupy moc věcí nemám, tak tohle jsem si říkala, že to bude hustý. A holky mě to určitě vybrali na základě třeba nějakých i recenzí, že by měla dělat úplně super řasy. Tak zrovna na mých řasách to teda bylo hodně velká slabota, bohužel. A ještě tím víc, že to byl dárek. A je pravda, že ona nebyla, holky do ní nelezly, já jsem se jich pak ptala, ale ona nebyla jakoby takhle na ten klik docvaknutá, už když jsem si já odbalila jako novou. To znamená, že už ji takhle bohužel museli koupit. Ještě mi říkali, že brali i zadní řasenku, že nebrali vůbec přední, protože vědí, že to lidi otvírají. A já už jsem ji vlastně měla odkliknutou. To znamená, že už ji fakt musel někdo otevřít a Bůh ví, jak dlouho, než já jsem se dostala k tomu ji otevřít, byla jakoby, jakoby lehce otevřená. A je možný, že prostě proto ten efekt nakonec neměla a mrzí mě to, protože jsem ji vlastně nevyzkoušela v té plné nové verzi, jakoby byla neotevřená, ale na mě tím pádem byla už suchá v tu chvíli a špatně se s ní malovalo. Ale prakticky asi to bylo kvůli tomu, že to prostě takhle v tom obchodě zadrbali oni a mrzí mě to, že to byl právě dárek a neměla jsem z toho ten wow efekt, no. Pak tady další takovej, ta je snad asi nejhorší z těch, co tady tahám dneska. Ne, ještě tady bude jedna horší, nebo tak stejně blbá. Tady je Killer Curves, mi se strašně líbilo balení, název ty řasenky od Physician Formula. Krásný všechno to je, já mám od Physician Formula vlastně všechno, že jsem vám chtěla udělat zase letos plnej, nebo udělám vám plnej tutoriál, ale řasenku už si kvůli tomu kupovat nebudu, tu jsem měla minulý rok. A už bych si od nich řasenku nekoupila, je to pro mě zklamání. Ona byla dost drahá na řasenku a když to porovnám třeba s těma, co fungují od Maybelline Essence nebo takhle, a nedělala vůbec nic, dělala takový ty chudáky, jako kdysi, když jste si koupili tu vodovou Regínu řasenku, úplně, ti z vás, co pamatujete, tak to přesně dělala, jako vůbec nic. To nebylo ani na to, abych to používala jako podklad, přestože měla být nabušená vitaminama jako péči o řasy. Takže bohužel, tohle je za mě velký, velký propadák řasenkový. Ještě tady mám voděodolnou verzi Sensational, tak asi kdybych si měla vybrat, jestli tudle nebo tudle, tak to vám řeknu na rovinu, že bych zase ale šla spíš do téhle voděodolný, protože ta fakt dělala hustý takový jako dramatičtější ty řasy. Kdežto tadle je dělala vložně jako mám řasenku, můžu se s ní namočit, ale není to nic úplně bohuví extra jako. Je to prostě jiná formula než ta klasická Sensational. Ovšem, pokud rádi třeba zdáváte jenom na špičky řas nebo na spodní řasy, aby se vám neobtiskávaly, na to zase díky tomu kartáčku a té konzistenci bude výborná tadle. Takže záleží, co od ní čekáte od voděodolný řasenky, jo? Takže tak, no. Ještě táhnu jeden teda velký propadák, který mě ale fakt zklamal, to jsme se pobavili všichni pod videem, všichni jsme se shodli, myslím, krom jednoho pána, který tam psal, že svojí přítelkyni tu řasenku kupuje a že ta ji miluje, ale to byl fakt jediný. Jinak jsme se všichni shodli, že tahle řasenka kdysi, když se prodávala, stojí teďka 90 korun nebo 99 korun, tak jsem si říkala, wow, to bude super objev, ta bude úplně úžasná, jak si ji pamatuju, jako z dětství v uvozovkách, když jsem začínala já s make-upem, ne z dětství, ale víte, jak to myslím, z puberty, dejme tomu, tak to byla řasenka, která vám to nahodila ty řasy a nemuseli jste vůbec nic jiného mít, jako to bylo úplně, já si to tak pamatuju. Fakt něco jako mega brutálního a taky stála v té době prostě třeba 4-5 stovek, což teďka v poměru jsou ty řasenky za 1500. Takže to byla už fakt hodně drahá řasenka. Měla takhle zkošený víčko, tam bylo to MF, byla taková tmavě modrá, taková jako matná do ruky, no úplně jiný balení a myslím si, že změnili teda i obsah, protože tady ta je to opět, jako byste si koupili kdysi Regínu, tu vodovou řasenku, takovou tu měla, si pamatuju, tmavě vínový obal. Drogerce hrozná, prostě vůbec netuším, proč se to vůbec ještě prodává, proč teda změnili tu technologii, nebo proč to nevrátí tam, kde to bylo, aby to teda bylo dražší, ale úplně super funkční. Nerozumím tomu a je to zklamání, protože to jsem měla v hlavě vždycky jako nejlepší řasenky, co jsou a bohužel už je to všechno jinak, nová doba, Max Factor 2000 kalorii stojí fakt za prd. No a abych to za... ještě nezakončujeme, ještě mám dvě a ty budou pozitivní. Takže to je moje oblíbená tube maskara, kdo neznáte systém tubiček, tou bází tubičkovou vlastně si uděláte nejdřív podklad, což už vám jakoby in obalí ty řasy a nachystá, je to takový i základ. A potom dáte černou bázi, já miluju tady ty L'Oreal, to jsou moje právě ty, vždycky byly nejvíc top řasenky, tady tyhle, pak taková ta kapičková zlatá, to byly doby, kdy já jsem měla nejkrásnější řasy a vždycky to bylo tady z těch řasenek.
A tady ta double extension je úplně skvělá v tom, že když ji večer odličujete, tak nemáte vůbec šmouhy, nemáte nikde žádný bordel, ale normálně, když to podříte ten teplý tamponek s tou teplejší vodou nebo prostě s micelárkou, s čímkoliv jste zvyklí, podříte díl a stáhnete, tak opravdu stahujete tubičky z těch řas, takhle rovní čáry, nejste nikde jako prostě zapatlání kolem voka, nikam se to jako nerozpije ta řasenka, že byste museli jako dočišťovat třeba waterline nebo tak, jak já to dělávám. Prostě krásně se to odličuje a navíc má wow efekt, takovej ten plnej, výrazný efekt. Za mě to je taková ta, právě ta, která byla kdysi, tak je furt stejná i teď. No a ještě tady mám teda, abych to zakončila, diamantovou řasenku. Já jsem zvažovala tehdy, protože za stejnou řasenku byla tadle, anebo měl benefit akci na Bad Gal Bank, malou a velkou. Takže bych vlastně měla dvě svoje jakoby top řasenky, dejme tomu ze Sephory, Bad Gal Bank je tam moje topka. Tak jsem si říkala, ne, zkusíme něco nového, dala jsem tu Hudu. A asi bych řekla, že to vůbec za to nestojí. U většiny věcí jsem schopná říct ano, u Benefitu třeba, nebo i u toho korektoru od Hudy, nebo jo, tak u těch dražších, ano, je to cena, odpovídá kvalitě a množství. Že prostě ta věc tak dobře funguje, že to ocením, že to je dražší. Ale tohle to bohužel není ten případ. Ona udělá wow efekt, úplně neskutečný řasy. Já vám tady dám možná nějaký záběr i co jsem dělala na Instagram tehdy, když jsem ji zkusila poprvé. Dělá takhle brutální řasy, ale udělávám je tak první 3 týdny, co ji otevřete a používáte. A to je na mě strašně slabý výkon, protože když si to vezmete, že kolik stojí a jak dlouho jako dělá wow efekt a potom už je taková jako suší a už se s ní hůř a hůř pracuje a dělá menší a menší ten efekt, ten výrazný. Tak potom já už ten efekt udělám i s mnohem levnější řasenkou. Teď jsem ji tady někde měla, teď tu byl a už tu není. Tady s touhle já udělám vlastně úplně stejný wow efekt, ale třeba 3 měsíce v kuse. Kdežto s touhle, s tou 3 týdny, maximálně ten 4. týden, kdybych ji používala fakt pravidelně denně, tak si myslím, že to je ty 3 týdny max na mě, na mých řasách a to, co mám ráda. Takže ji za sebe bohužel nemůžu doporučit, přestože jsem čekala, že to bude úplná bomba. Ale bohužel prostě, když takhle málo vydrží ten produkt jako krátkou dobu, tak to nestojí za to, nestojí to za ty peníze prostě. No a úplně než zakončím tohle video, tak vám tady chci ukázat 2 séra a nevím teďka, kam se mi podělo to 3. Každopádně nebudu o nich vůbec v tomhle videu mluvit. Jsou to séra na růst, řas a obočí, dělala jsem samostatné video, mrkněte, bude tady někde to íčko. A mrkněte na něho zvlášť, nebudu o nich tady mluvit, jenom chci říct, že už je teda vyhazuju a mám tam úplně jiný nový. Takže tam v tom videu, pokud si ho pustíte, uvidíte 3, který jsem zkoušela dlouhodobě a jaký měli účinek, jak vypadal, jak jsem s nima spokojena a teď už zkouším další. Takže to si zhrneme zase, až ho jakoby budu mít třeba minimálně ty 2 měsíce, 3 a uvidím, co dělá nebo nedělá. No a to už je u řasenkovýho videa úplně všechno. Takže budu ráda, když se podělíte o vaše dojmy a zkušenosti a u dalšího podobného videa se budu mega moc těšit, mějte se krásně, buďte zdraví a čau!